Tak je to určitě informace, která zásadně ovlivní celou naši práci minimálně do konce roku, protože samozřejmě, byť jsme tu konkrétní částku nevěděli, tak jsme odhadech počítali s částkou dvojnásobnou, na to jsme stavili veškeré kalkulace, plánované akce, investovali jsme do projekčních příprav a obecně do soutěží, výběru dodavatele a podobně, takže je to pro nás velmi nepříjemná zpráva. Už dnes jsme k tomu ráno měli první poradu a jednáme o tom, které akce upřednostníme, které budeme muset přesunout do zásobníků a je s tím samozřejmě spojeno to, že veškerá ta negativa, která jsou s tím spojená, padnou na zástupce kraje, protože samozřejmě v tom území se s těmi rekonstrukcemi počítá. Kraj by potřeboval zhruba 1,9 miliardy na to, aby opravil ty silnice, které jsou v nevyhovujícím stavu. Od doby převzetí silnic od státu s tím kraj bojuje. Ta nespokojenost prostě v území je veliká, protože těžko se vysvětluje, že prostě ty peníze na ty opravy nejsou. A takováhle rána odpuštění dovazu od státu samozřejmě se do toho zásadně promítne a my budeme muset hledat, kde ty peníze vzít, abychom zajistili aspoň to, co je nezbytně nutné a to, co máme nasmlouváno, protože už teď máme alokovanou částku 340 milionů, máme podepsány smlouvy v těch akcích, které měly následovat zhruba za 255 milionů a už teď prostě víme, že bude obrovský problém některé akce realizovat. Do toho se nám samozřejmě promítá to, že jsme se snažili navýšit finance i z hospodářského výsledku, to jsme už hovořili, na letní údržbu, tak abychom zase udělali co nejvíc práce právě v těch velkoplošných opravách a v takových těch opravách výtluků. A s tím je spojena i zimní údržba, kde se nám navýšily náklady, takže teď, byť jsme třeba včera s panem hejtmanem se bavili o tom a uvažovali o tom, že peníze právě z hospodářského výsledku převedeme na rekonstrukci těch komunikací, tak dneska na poradě, což teda pan hejtman ještě neví, jsme se bavili o tom, že z této částky budeme muset část rezervovat na doplatek zimní údržby, podzimní, aby byla rezerva, zřejmě, myslím, že ne. Ale každopádně... Názor těch, který ty peníze spotřebovali. Ne, já tomu rozumím, ale faktem je, že i když ušetříme byť celých třeba těch 18 milionů, jakože si myslím, že asi neušetříme, tak to pořád samozřejmě v tom objemu tolik neřeší, protože ty akce jsou prostě v několika násobně vyšších číslech. Takže situace pro nás nepříznivá, nepočítali jsme s tím, a je to prostě nezodpovědné ze strany státu a hlavně se s tím velmi obtížně pracuje, protože všem těm investičním akcím předchází minimálně půlroční příprava, půlroční práce odboru dopravy a dalších odborů tady na kraji.